koruny, 3 koruny, Várolik, porty koruny, ne, ty vole, ježišmej. Giborák, Až na Anorak. Slivovice, Hošice, Slivovice, Melnice, Slivovice, Opice. Jak budu do teríme, viď? To on složil, ty vole, tuhle píseň. Slivovice, Hošice, Slivovice, Melnice, Slivovice, Opice. Ne, jsem viděl to, jsem četl takový rozhovor a tam prostě byl to nějaký zahraniční forum. No. A tam někdo psal, ne, jakože se ho zeptal, odkud seš, a on z České republiky. Jo? A on napsal, I had some terrible drink from Czech Republic, something like slivovice, otazník. A jo, už o nás ví. Hošice, Slivovice, Opice, 3 koruny. 2 rolíky, 2 rolíky. Televize. Ty jsi pracující prase? Já nejsem pracující prase, já jsem studující prase. Pracující prase. Jsem pracující prase. I'm study pig, no working pig. Study pig. Jsem pracující prase, everyday prase. Ty konverzace, ty vole. Na úrovni. Hořice, you know Hořice? Ruska. You know Hořice? Jo, Hořice, no, mustard. Hořice is a city in Czech Republic, near Hradec Králové. Hořice? I thought it was mustard, you know mustard? I know what is mustard. Hořčice, ty vole. Hořčice is mustard. Yes, they But use hořčice. Yeah, but I think you said Hořice. Hořice is Hořčice, man. No, Hořčice is mustard. Hořice is a city. Já mi taky. Hořice is a city. Proč ne? Hořice is a city, really famous cities. Jo? They had a really delicious dessert. Fakt? Ale dezert jak prase, ty vole. Ty jo, vždycky trubičky, jako. Dezert jak prase. My se tam stavujeme, pro ně, jako. Tak krásně tam Švičková. 3 koruny. Děvky. 3 koruny. Anorak, 3 koruny. Anorak. Giborák. Giborák. Nosí frak. Anorak. And Spider-Pig. Giborák, žije na Vyšehrad. Je to jen jeho hrad, nosí prak i anorák. Giborák je pašerák? Ne. How you share? Do you want me to teach you? No, I can't teach you. Žije na No, I won't teach you. Žije na Vyšehrad. Je to jen jeho hrad. Giborák. Razor. Machine, you lower it. Pašerák. I By tam šlo. I do my hair too.